Netradiční Vánoce si připravili v mateřské škole na Školní ulici v Bučovicích. A to přímo v bučovickém renesančním zámku. Děti zámkem provedla a odvyprávěla zajímavé příběhy a pověsti v jednotlivých sálech pracovnice státní správy zámku Hana Hanáková. Ty pak na oplátku v císařském sálu zarecitovali a zaspívali. Celá prohlídka končila vánočním pohoštěním dětí a rodičů v dlouhém sálu.